Raní parukářka. Slunce je nejznámější exhibicionista. Jen se podívejte, ani zbla se nestydí. Své antré rozbalí ve velkém po každé kránu tak sebejistě, že ani městský strážník přitom nepomyslí na přestupek. Hrbáč z hospody u kostela nosil starou bundu kamel, říkali mu Bimbo Karel. Dlaně jak kožené zvonice, ztrácel v nich plné sklenice. Střízlivost byl pro něj hřích, játra mu kvetla ve tvářích. Na zádech měl stále ranec, pročítal svůj novin žovanec. Dočet dopil, potom vstal, druhý den zas židli hřál. Přesný vždy jak Rafik stopa, byl to zvoník od Prokopa. Hrbáč! Thank you.